Jmenuji se Rudolf Klenovský a přijel jsem sem za vámi z pražské pobočky Bohema Interactive říct vám něco o našem nejnovějším projektu Islands EDU, který vlastně poslední dva roky vyvíjíme a teď vlastně bude tento měsíc už vstupuje do nějaké testovací fáze. Než si řekneme něco v přednášce o tom, co je vlastně Islands, protože třeba Islands není tolik známý projekt od Bohemky, řekneme si vlastně, jaký je rozdíl mezi Islands a Islands EDU a jaká byla vlastně motivace vydat se, vytvářet edukativní vlastně hru. Shrneme si potom vlastně, pro koho to Islands EDU je vlastně určeno, protože je to samozřejmě úplně jiný segment, než je běžné zacílení vlastně jako Bohemky. A nakonec si můžeme projít i něco, co jsme už jako by stihnuli a jaké jsou naše plány do budoucna. Islands, velice jednoduše zhrnuto, je dobrodružná 3D craftovací survival hra a la Minecraft. Kdyby byl hodně sprostej, tak řeknu, je to Minecraft, místo kostiček má v sobě trouhelníky. Jelikož se jedná o typickou hru Bohema Interactive, která je známá hlavně tím, že se zabývá vlastně jakoby vážnými hrami. Naše největší značky jsou vlastně Vigor, Arma a Daisy, což jsou všechno jednoduše řečeno realistické střílečky. Tak vlastně Islands je takovým odklonem od toho standardu, který vlastně Bohemka normálně dělá, pro který je známa. Jenom ještě rychle představím, Bohemka je největší český herní studio, které je na trhu už přes 20 let a je právě známá sérií Arma, která vychází z původní hry, legendární hry Flashpoint. Hlavním motem vlastně Bohemky je takzvané 3C, Curiosity, Creativity, Community, takže vlastně ty hry od Bohemky nejsou jenom o tom prostě si tam jít zastřílet, ale vždycky podporují i nějakou zvědavost a tvořivost těch uživatelů, takže Arma série je velice známá tím, že má v sobě za prvé editor scénářů, kde si každý může udělat vlastní mise a jsou k němu i dodané vlastně tvůrčí nástroje, kdy vlastně si kdokoliv může tu hru překopat. Tento genofon se přenáší do hry Islands. A samozřejmě kolem těch her, díky tomu, že je tam ta silná moderská scéna, vzniká i silná komunita, která je vlastně základem všech her Bohemky. Takže ta Arma vlastně není jenom o tom, že někdo si zahraje Armu, ale je tam potom obrovské množství různých módů a komunit, který vlastně si v té hře najdou to, co je baví. Islands je teda dobrodružná hra z prvky přežití a la Minecraft a její vlastně devizou je, že není zaměřená na dospělejší publikum nebo teenagery a vejš, ale snaží se cílit i na mladší publikum, takže jsou schopní prostě si v tom jako užít nebo zahrát si i menší děti nebo děti kolem 13, 14, 15 let. Zároveň, jak se zmiňoval ten náš genofond, tu tvořivost a zvědavost, tak samozřejmě Islands není jenom hra o přežití, ale je to i kreativní platforma. Kreativní platforma v tom smyslu, že obsahuje takovýto editor, ve kterém si vlastně kdokoliv velice jednoduše může vytvořit vlastní hry. A to v tom smyslu, že není potřeba vlastně třeba znalosti programování nebo 3D modelování. Je to velice intuitivní editor, kde si prostě vymodelujete terén, nějakou scénu, postavíte si tam baráčky, prostě předpřipravený kostiček, zjednodušeně řečeno, a potom pomocí jednoduchého vizuálního skriptování si můžete celou tu scénu oživit. Máme ověřeno, že vlastně, když jsme potom dělali workshopy v rámci Island Edu, že i třeba s desetiletými dětmi jsme byli schopni si v tom vytvořit jednoduché hry a odcházeli opravdu spokojené, že něco dokázali. Takže to je jakoby ten zákon, na kterém to běží. Jak, přesně jak říkám, naplňujeme prostě ty 3C, co má Bohemka, takže je to sandboxová hra, ve které vlastně není žádný uzavřený cíl, jsou tam jenom dílčí cíle, které si určuje sám hráč podle toho právě, co chce vlastně v té hře dokázat. Je to prostě klasika, začínáte na prázdném ostrově, prostě jenom v trenclích a a la MacGyver prostě z klacku a kusu trávy si vyrobíte první sekeru a poté vlastně se dostanete k tomu, že si postavíte loď a můžete cestovat po těch ostrovech. Proto se to jmenuje Islands, protože tam jde o objevování těch ostrovů. Zároveň, jak jsem zmiňoval, je to i nějaká kreativní platforma, ve které kdokoliv se může vytvářet vlastní scény, scénáře a menší hříčky a poté je může velice jednoduše sdílet s ostatními. Zároveň já ještě říkám, že vlastně Islands je takové 3C+, protože na rozdíl od těch bohemáckých her, tak ještě přináší do toho mixu nějaký humor, nějakou takovou veselost, radostnost a je přesně jakoby určený nebo přátelský jakoby pro děti. Tak. A teď, jak jsme se vlastně dostali od Islands
dobrodružné hry pro mladší publikum ke vzdělávacímu programu. To je, co na tom teďka pracujeme. Tak, v první řadě je tady i ohromná příležitost v tom, že běží výzva Nová informatika v českém školství. Pokud je tady někdo z vás učitel, tak asi moc dobře ví, o co se jedná. Buď mu to dělá radost, nebo mu to dělá vrásky na čele. A v rámci tohoto vlastně probíhá to, že pokud škola zvýší dotaci na informatiku, nějakou týdenní nebo hodinovou, tak poté si může sáhnout na nějaké granty, které vlastně umožňují nakupovat software určený pro informatiku. Takže pro nás je to třeba příležitost vlastně penetrovat tento segment a nějakou formou si vlastně dostat do českých škol, které teďka vlastně mají volné prostředky, které potřebují utratit vlastně za vzdělávací software, a my na to jdeme právě tou cestou, tou herní cestou. Zároveň dává i smysl prostě mít vedle těch serious, vážných her k dispozici i něco jiného než prostě čistou hru, takže jedná se o nějakou přirozenou diverzifikaci portfolia, protože vlastně naše největší značky Arma, Daisy, Islands jsou vlastně produkty, které jsou s námi třeba 10 let. Daisy bude oslavovat 10 let na jaře, Arma už je s námi díle než 10 let, Islands už je vlastně v vývoji skoro 7 nebo 8 let, takže dává smysl mít vlastně další želízko v ohni, které nemusí být ale jenom prostě hra na Steamu, ale může vlastně penetrovat i jiné segmenty. Takže to je taková nějaká finanční motivace. Zároveň my vývojáři jsme taky normální lidi, nejsme psychopati, kteří jsou jenom u počítače, a i nám prostě dělá radost, když ta hra, ten produkt nebo ten software přináší něco navíc. Když prostě někomu to zapálí prostě touhu třeba programovat nebo stát se 3D grafikem nebo level designérem, tak my z toho máme radost a je to vlastně to nejhezčí, co nám ten projekt zatím přináší. Tak a teď vlastně ty hlavní pilíře toho EDU, čím se vlastně liší od toho Islands. Tak v první řadě jsme se zaměřili z té herní složky, tak jsme se chtěli přeorientovat na to, aby vlastně ten software nebo ten produkt, nebo ta hra, nebo ta výukový nástroj, aby rozvíjel hlavně kreativní a logické myšlení, které je potom použitelné právě při programování nebo nějaké projektové myšlení a tak dále. Zároveň ta hra prostě potřebuje být přístupná co nejmenším dětem, nejlépe PG 8, 10 maximálně, takže jsme z toho budem dali jakékoliv násilí, to znamená, že žádná jakoby bytost v té hře nejde prostě jakoby zničit nebo zabít. Jo, zároveň ta třeba hra neobsahuje žádný multiplayer, není tam žádný lobby, žádný servery, kde by mohli nějaký uchylové prostě nahánět děti a ptát se tam o telefonní čísla. Děje se to prostě na jiných populárních platformách, je to úplně běžná věc. Takže tím pádem vlastně vytváříme nějaké bezpečné prostředí, kde vlastně ty děti se můžou realizovat a ty učitelé vlastně se nemusí bát, že prostě s tím dětem něco hrozí. Zároveň je tady v tom prostě hrozně moc ještě jiných legislativních věcí typu GDPR, který je prostě pro nezletilé uživatele mnohem přísnější než pro běžní uživatele. A dalším ještě nějakým takovým bodem, na který třeba se dožít zaměřit, je prostě zjednodušovat to uživatelské rozhraní, aby ty děti prostě se to orientovaly. Zároveň prostě od toho herního obsahu se musíme přesunout úplně do nové domény, která je pro nás úplně nová. My jsme herní designéři, my nejsme učitelé, my nemáme didaktické schopnosti nebo nemáme didaktické školení, takže teďka se snažíme třeba pochopit a nějak jako zajímavou formou designérsky podat vlastně formou hry třeba takový zajímavá témata, jako je právě ta nová informatika, třeba digitální gramotnost, informatické myšlení. Ono to zní hrozně složitě, ale digitální gramotnost znamená, že děti umí používat prostě počítač, myš, ví prostě něco o bezpečnosti na internetu. Je to velice velké téma v rámci té nové informatiky. Informatické myšlení je vlastně si myšlené právě programování, logika a takové věci. Takže to jsou zajímavá témata, které teďka prozkoumáváme. Zároveň chceme rozšířit i to svoje zaměření nejenom na informatiku a snažíme se třeba zaměřit na to, že jakou zábavnou formou třeba podávat dějepis, zeměpis a podobně. Příklady může být nějaká hra prostě, která se odehrává třeba ve středověku a hráč tam třeba interaguje s nějakými postavy, historickými postavami, a oni mu potom na konci dají třeba nějaký kvíz, který mu odemkne nějaký poklad nebo nějakou odměnu. No a pořád je tam ten editor, protože všechno to, co vlastně my vytváříme nebo naše komunita může vytvářet vlastně v rámci tvorby těch lekcí, tak si de facto každý může udělat sám. Já ten editor tam pořád je a všechno, co my děláme v tom editoru, tak vlastně je k dispozici těm uživatelům zdarma.
zároveň ten editor jsme zjistili, že není tak složitá věc i pro ty děti, takže je velice jednoduše použitelný i pro rozvoj kreativního a projektového myšlení, protože udělat si vlastní hru prostě za jeden večer není jednoduché, ani v takovém jednoduchém editoru, a už to třeba vyžaduje nějaké plánování, dlužení práce a tohle, což si myslíme, že je jako přínosné i pro ty studenty. A jako poslední nějaký pilíř je Edu Classroom, nebo takový edukační ekosystém, kde my vlastně vytváříme systém pro učitele, kterým oni potom ten obsah můžou těm dětem prezentovat ve formě, že ty děti nebudou utíkat prostě do jiných her. Jo, že třeba ten workshop může mít potom v budoucnu, ta platforma může mít třeba desítky a stovky lekcí, a ten učitel si zvolí prostě na tu svoji konkrétní hodinu, prostě na pondělí v 8 ráno, že budeme probírat jenom tady ty tři scénáře, tady tři lekce, aby ty děti mu tam prostě netrajdali a nehráli tam úplně nějakou jinou hříčku nebo lekci. Teď se dostáváme právě k těm scénářům. A já teďka budu mluvit o těch programátorských, kdy my vlastně jsme vzali to naše vizuální skriptování. Kdo z vás někdy viděl Scratch nebo ozobloky, tak je okamžitě se zorientoval, protože víte, kde jsme se inspirovali. A funguje to tak, že normálně, kdybych já programoval tu hru v tom editoru, tak si sestavím takovýto nějaký skript, ale bohužel, abych si ji vyzkoušel vlastně, otestoval, jestli mi to funguje, jestli tam nemám chybu, musím vlastně tu hru spustit, načíst, počkat si, až mě dojít do toho místa, kde jsem to naskriptoval. Tam se mi to rozbije, vracím se zpátky do editoru a tam teprve hledám tu svoji chybu. Teď, co jsme udělali my, že jsme si zavedli takzvaný živý skript, kdy je možnost vlastně tím skriptérem nebo designérem připravit si specifický, jakoby, specifické programovací dílky, které potom on vlastně těm studentům prezentuje a nechá je vlastně vytvořit takový logický rebus, kdy ty studenti pomocí omezeného množství skriptovacích bloků vlastně musí vyřešit nějaký problém. Takže tady je například příklad jedné z lekcí, kdy vlastně hráč musí se svou postavou prostě projít celou úrovní a po cestě jsou vlastně nějaké kaňony nebo díry, které on si potom musí zastavit pomocí skriptu, musí postavit mostíky. Jo, takže je to koncipováno tak, že vlastně první díra je malinkatá, takže ji vyřeší prostě jednoduše, že dá za sebe dvakrát umístit prostě blok. Ale když už se dostane k nějaký větší propasti, tak vlastně, aby tam dělal nějaký dlouhý skript, prostě, který prostě běží, tak najednou si vlastně uvědomí, no když tady použiju smyčku, tak vlastně místo 10 dílků můžu použít jenom 2. Prostě zopakuju mi 10x umístit blok. A najednou už prostě mu to v té hlavě se cvakne a odnáší si prostě nějaký nový poznatek, nějakou novou dovednost, že vlastně programování není jenom o nějaké lineární sekvenci příkazů, ale je možné právě si to zasmyčkovat. Později by se právě setkal i s nějakými podmínkami a tak dále a tak dále. Takže když shrnu ty lekce, tak ty lekce právě toho programování, které případně jsou k vyzkoušení v naší testovací verzi, tak je to nějaká předpřipravená scéna a v ní je předpřipravené skriptovací dílky a ten student vlastně musí vyřešit tu úlohu tím, že ty dílky správně zkombinuje. A nejkrásnější na tom je, že nikdy neexistuje jedno správné řešení, musí se vždycky několik, protože takhle funguje programování. A celé to je možné díky tomu, že ten skript se vlastně rekompiluje dynamicky, kdykoliv ten student vlastně klikne na tlačítko play a ten skript se mu přehraje. Čiž získává tu zpětnou vazbu a nemusí prostě se vracet do editoru, tam si to přeskriptovat a tak dále. Dále teda se potřebujeme zaměřit na další obsah, kde už vlastně vstupuje do popředí i nějaká komunita, kterou se snažíme teďka vybudovat. My vlastně už s tím Islands Edu poslední 2 roky jezdíme v různých výstavách a snažíme se získat třeba zapálené studenty nebo mladé programátory, kteří vlastně by se nám s námi mohli podílet na tvorbě našich scénářů. Takže jak jsem zmiňoval, prostě je tady velké téma těch digitálních kompetencí, příklad je zabezpečení na internetu nebo ovládání PC, kdy mě třeba napadá, že ovládání PC, prostě jsme vytvořili jednoduchý tutoriál, kde prostě ten student se učí ovládat počítač pomocí myši a klávesnice a ta hra mu klade prostě další a další jakoby překážky, že na začátku se učí jenom rozhlížet, na konci už musí prostě přeskákat nějaký plošinky, takže už musí zapojit i tu klávesnici a myš. A dívali byste se, jak ty malí děti v dnešní době, jaký mají velký problém používat myš a klávesnici. Doopravdy třeba ty 8-letý, 9-letý, který třeba prostě nepaří Minecraft od malá, tak doopravdy prostě to, jak my jsme zvyklí jako starý harcovníci, prostě hrát gamesy prostě na klávesnici a myši, dneska to ty děti fakt neumí. Možná je to tím, že prostě vyrůstají už jako myslíme dotykovýma obrazovkama, takže i třeba v tom vlastně to má nějakou přidanou hodnotu, že se naučí
jo, dá se vytvořit třeba hra, jakoby takový ty klasický typing games, kdy prostě musíte rychle napsat nějaký slovo, nebo vás nějaká příšera prostě zabije, což ale samozřejmě nejde. No a třeba bezpečnost na internetu by se dala třeba vysvětlit formou toho, že je třeba mít silné heslo, takže si umím představit hru typu útočí na mě hackři, snaží se mě prostě ukradnout třeba rodinné fotky a já si musím vytvořit silné heslo a díky tomu, čím mám silnější heslo, tím můžu mít silnější zbraň, kterou je prostě odrážím. Protože to jsou nějaké jakoby designerské výzvy, kterými se dají vlastně obsáhnout tady ty témata, která jsou taková jako vlastně až neherní. No a jak jsem říkal, dále dává smysl prostě prozkoumávat i třeba nějaké tematické scénáře typu dějepis, matematika, geometrie, logika, kdy my máme vlastně v tom editoru je 5 až 6 tisíc předpřipravených modelů nebo asetů, které se prostě týkají Egypta, Dálného východu, středověku, jsou tam i moderní struktury, takže dá se tam dělat velice jednoduše scénáře, které už prostě obsahují nějaké téma bez toho, že by si člověk musel dělat vlastně vlastní modely. A ten třetí pilíř, který tady zmiňuji furt dokola, tak to je ten velký, mocný editor, který právě má tu nevýhodu v tom, že je to sice komplexní tvůrčí nástroj, takže to byla vlastně jedna z těch hlavních motivací, prostě začít dělat ty lekce. Prostě jsme šli o ten krok dál a řekli jsme si, editor je super, ale nemůžeme na něm vyučovat. Musíme teda udělat to živé skriptování, začít dělat ty lekce na programování. A je tam ten problém toho, že prostě než se člověk prohlídne to svoje dílo, tak ho tam čeká prostě jeden až třeba 30-sekundový loading nebo načítací obrazovka, než vidí ten svůj výsledek. Zároveň ale jsme teďka během těch posledních dvou let, co s tím vlastně objíždíme, ukazujeme to, zjistili, ono to vlastně není zase tak komplikovaný a tak marný pro tu výuku, protože vlastně díky tomu, že je to už vlastně komplexní 3D editor, ale ovládá se velice jednoduše, tak už vlastně učí ty děti orientaci 3D prostoru, prostě práce s 3D prostorem, nějaká práce s pokročeným uživatelským rozhraním. Všechny ty principy, co se tady používají, tak jsme si nevycucali z prstu. Jsou to prostě klasické principy, jak funguje prostě třeba Blender nebo ZBrush. Prostě ten interakce s těma entitama, s těma objektama, tak klasicky tam prostě musíte hýbat se všech ve třech osách, můžete si tam prostě stanovat koordináty, lokální, absolutní koordináty. Když si modelujete terén, tak ho normálně socháte prostě stejným stylem, jako v ZBrushi se sochá prostě 3D modely. Zároveň na rozdíl od těch lekcí, tak vlastně udělat nějakou hru, už je to skriptování trošku pokročilejší, takže už to vyžaduje trochu víc přemýšlení. Ale když si někdo projde ty naše základní lekce a potom skočí do editoru a se v něm zorientuje po nějakém krátkém úvodu, tak si myslíme, že vlastně ty znalosti jsou přenositelné, ty principy jsou prostě stejné a jednoduchá hra vlastně nemusí mít složitý skript. A jak jsem vlastně zmiňoval, tím, že vlastně někdo vytváří nějakou hru, tak se to dá i jako aplikovat už i na nějaký jako teorie herního designu, na to, že prostě jak vlastně funguje hra, jak hra vlastně odměňuje hráče, jak ho motivuje pokračovat. A takové věci se tam dají vlastně velice rychle prototypovat. A zároveň, jak jsem říkal, hru si neudáte za jeden večer, je tam nějaké prostě nároky, nějaké projektové myšlení. A poslední taková věc, kterou tady zmíním velice zběžně, je to vlastně ten main selling point, který my chceme prodávat těm školám, tak to je vlastně ten systém toho classroomu nebo nějaký třídy, kdy právě přesně, když se u nás zaregistruje buď škola nebo nějaký kroužek, tak my mu zřídíme prostě nějakou účet jakoby instituce a přiřadíme mu administrátorský účet a on si potom vlastně může zadefinovat sám prostě, kolik má učitelů, může jim přiřadit různé třídy a každý učitel si potom spravuje třídu a do toho zve ty studenty, oni se připojují jenom do konkrétní hodiny a tam vidí právě jenom ty lekce, které jsou tam přiřazené. Proč jsme to tak vymysleli, proč to tak je? Sběr dat nezletilých je velký problém, co se týče GDPR. Díky tomuhle vlastně my jsme tady celý ten problém jakoby useknuli a vyžadujeme vlastně jenom osobní údaje od učitelů a správců té školy, že ty žáci se potom připojují přes nějaký jednoduchý kód a vlastně nikdo neví, odkud se připojují, pod jakou přezdívkou, ani vlastně kdo to je. Takže jsme si tím jakoby hrozně ulehčili, co se týče toho GDPR. Tak a teďka to všechno jsem tady povykládal, pro koho to je určeno. Jo, jaká je taková jako cílová skupina vlastně uživatelů toho Islands Edu. Samozřejmě kdokoliv, kdo má zájem si to může vyzkoušet, může si to prozkoumat, ale primárně vlastně jsme identifikovali několik vlastně cílových skupin, kdy se jedná o nějaké volnočasové kroužky, které se zabývají informatikou, programováním, hraním si s robotami. Příkladem je prostě klub Kuda v Pardubicích, kde jsme byli.
bylo to v Prvočanech, to je jednou, si to nepamatuju, už je to dávno, kdy vlastně třeba ten Islands Edu může sloužit prostě jako doplněk k tomu, co oni tam dělají. Oni si, někdy tam prostě přijdou děti a jenom si prostě hrajou nějakou hru, někdy si tam programujou roboty, že jo, mají tam třeba většinou ozobloky, mají tam ty starší si třeba hrajou s Arduinama, že není vůbec problém prostě, aby jakoby doplňkem vlastně, doplňkou aktivitou mala být vlastně ta hra Islands, ve které si potom buď můžou ty menší děti zkoušet ty lekce, zahrát si tam nějaké jednoduché hříčky, případně bychom chtěli potom to rozšířit i o nějaký multiplayer, ale omezené formě, jak se zmiňoval, aby tam byl ten safe environment, takže právě proto my to směřujeme na tu, na ten vztah třída žák, kdy vlastně kdyby byla nějaká jakoby herní seance nebo multiplayer, tak by probíhal jenom v rámci ty třídy, takže ten učitel nebo ten, kdo vede ten kroužek, tak přesně ví, kdo se mu tam připojuje a kdo tam s tím interaguje. A zároveň ještě jsou nějaké mody, které můžeme potom převzít z toho Islands, velkého Islands té hry a třeba aplikovat i v tom Edu. Co je třeba už jakoby zajímavější segment, tak to jsou jakoby specializované vzdělávací kroužky. Kroužky, které se jakoby orientují právě na základy programování anebo právě na ten herní design. Budu tam mít potom i nějaký příklady, co se vlastně jako probíhá. A jeden důvod je v tom, že vlastně tady na těch kroužcích tak máte motivovaného lektora a máte i motivované děti. To jsou většinou placené kroužky. Takže vlastně do takového kroužku vám jdou děti nebo studenti, kteří se chtějí něco naučit a oni prostě dávají pozor. Oni toho lektora poslouchají. Jo, ty volnočasové kroužky, tam ty děti, to může být jakoby náhodná směska, často se to obměňuje, takže tam nemá cenu prostě do nich jakoby hustit nějakou, jako nějaký kurikulum. Ale tady už dává smysl prostě mít třeba ucelený kurz programování prostě od začátku až do konce, který právě ten lektor může použít a může vlastně ty studenty tím provázet a může vlastně použít tu naši platformu k tomu, že vlastně bude na ní vyučovat. A nebo si může vytvořit svoje lekce a potom je vlastně těm studentům prezentovat díky tomu classroomu, který vzniká. Zároveň třeba jsme měli i dotazy na to od těch lektorů. Můžeme si potom ty scénáře, co si ty studenti vytvoří třeba v rámci nějakého právě menšího projektu, sdílet navzájem tohleto. Je to přesně jedna z věcí, kterou bychom tam chtěli zaimplementovat, aby si ty studenti v rámci toho classroomu mohli sdílet navzájem to, co tam prostě si vytvářejí, porovnávat si to, inspirovat se. Zároveň se nás ptají, a můžeme si pak ty svoje hry zahrát jakoby v mulťáku? Říkáme, ano, v budoucnu, dodáme to tam, je to zajímavá funkcionalita. A pak samozřejmě tady obrovský segment, který není jako jednoduchý na zpracování, a to jsou prostě školy. U školy je problém v tom, že máte nemotivované studenty a nemusíte mít vždycky motivované učitele. Jo, když je to nějaký supl nebo něco, tak je jasný, že prostě v hodině informatiky asi nebude prostě ty studenty chtít prostě učit informatiku. Takže tam cílíme na to právě, aby ty lekce byly co nejsrozumitelnější, nejjednodušší a aby byly co uživatelsky nejpřívětější, aby právě ten učitel, který třeba nemusí být prostě expert na programování, může být vlastně stejný nadšenec jak ty děti, tak vlastně bude schopen vlastně aplikovat ty principy nové informatiky a ty děti provést tím kurikulem. A jak jsem říkal, chceme se rozšířit i na dějepis, zeměpis, což nejsou přímo informatické, ale proč vlastně nemít možnost podpořit výuku nějakým zajímavým scénářem, něco takového. A k tomu právě slouží jakoby primárně ten Edu Classroom. Zároveň nás čeká ještě hodně práce na dokumentaci. Ideálně, kdyby vznikla i učebnice, která by právě byla propojená s těmi scénáři, a samozřejmě nějaká jakoby Wikipedie nebo nějaké vlastně encyklopedie, která pomůže vlastně i těm největším lajkům se zanořit do toho programu a třeba vytvářet ty vlastní lekce. Tak. A samozřejmě nakonec jsou tady i rodiče a děti, takže ta aplikace je přístupná de facto každému, zatím zdarma. Někdy v budoucnu bychom chtěli uvažovat i o nějaké placené individuální lekci, licenci, až bude mít hodně lekcí. Takže momentálně vlastně kdokoliv si může vlastně vyzkoušet Islands Edu, vyzkoušet si naše demo lekce a editor a v budoucnu samozřejmě, až budeme mít prémiové lekce, tak by byly zpoplatněné nějakou, já nevím, třeba drobnou částkou. A pořád, jedná se o to, že je to vhodné prostě pro menší děti a jejich rodiče, protože není tam multiplayer, není tam prostě sdílení scénářů, není tam prostě žádný nebezpečný obsah, který by tam někdo mohl nahrát. Tak, a teďka jenom ještě rychle shrnu vlastně, co jsme teďka vlastně poslední dva roky podnikali a jenom rychle nastíním to, co se bude dít jakoby do budoucna, ale víceméně už jsem to všechno jako nějak jakoby vlastně řekl. Takže minulý rok tady na Game Accessu jsme měli super přednášku a super workshop, kde jsme právě ukazovali ten editor,
Představilo se vlastně asi 15 dětí různého věku a myslím, že všichni jsme si toho perfektně užili, takže super reakce, jsme rádi, jsme tady vlastně další rok. Potom vlastně každý léto, minulý i předminulý, tak jsme jezdili po učitelských akcích. Nejdůležitější tady vypíchnu je počítač ve škole, knihovny současnosti, škole učitelů informatiky, kde jsme právě prezentovali Islands Edu a dělali jsme často workshopy se studenty, kde jsme právě vytvářeli vlastní scénáře a doopravdy se nám osvědčilo, že od 9 do 16 let si tam každý něco našel. No, s těma malýma dětma jsme tam jenom umisťovali zvířátka, barvili jsme na růžovo, s těma velkýma jsme za hodinu a půl byli schopni udělat prostě jednoduchou hru. Dostali jsme i nějakou zpětnou vazbu, jak jsem zmiňoval, ptali se na ten multiplayer, ptali se na to sdílení, ptali se právě na ty tematické scénáře, co se stalo, taková zajímavá věc, nezávisle na jakýkoliv naší propagaci, malí vývojáři, vedený Markem Hůkou z Liberce, což je vlastně kroužek pro děti 9-10 let, který se věnuje tvorbě her, tak se sám našel Islands a používá ho vlastně k výuce. A teďka dokonce probíhá vlastně série článků v ABIčku, kdy každý měsíc vychází, měl by to mít 13 dílů, takže vychází každý měsíc nebo 14 dní, nevím, jak často ABIčko vychází, vychází tam článek přímo o Islands, jak se v tom editoru dají dělat jednoduché věci, a je to zacílené na menší děti. Takže očividně jako užili jsme si editora a lidi ho začali používat. No a do budoucna, jak jsem říkal, nová informatika, musíme se začít zabývat těma hlubokýma tématama, jako je to algoritmizace, digitální kompetence, gramotnost, informatické myšlení, dát tomu nějaký didaktický podklady, aby to bylo pro ty učitele použitelný. Máme na to vlastně teďka posilu externistku, která vlastně se bude věnovat přímo těm přípravám těch podkladů a přesně, aby to zapadalo těch RVPček, aby to bylo pro ty školy atraktivní a aby to pro ně dávalo smysl. Zároveň pořád pracujeme na tom administrátorském rozhraní, pořád rozšiřujeme obsah i toho programování a pokud vás to všechno zaujalo, máte šanci se vlastně přidat do nějakého pilotního provozu teďka toho Islands Edu a být s námi v kontaktu, dávat nám zpětnou vazbu, případně se zapojit nebo vytvářet vlastní scénáře. Tak. A to byl víceméně i ten plán na rok 2024, takže já už to urychlím. Jenom zmiňuji, že taková sci-fi varianta, co by bylo úplně úžasný, mít někdy třeba do několika asi radši let i třeba mobilní verzi na tablety, protože pro nás by to bylo třeba dost výhodný pro expanzi na západ, kde jsou tady ty zařízení mnohem běžněji používané ve výuce. Tak, díky moc, držte nám palce a edu.islands.com, zaběhněte si tam a můžete si tam stáhnout rovnou Islands Edu a vyzkoušet si to. Pod pondělí by ta verze měla být zveřejněná. Já vám děkuju a přestavte za náma na stánku.